Jo, začím. Ty král. Tak to je mazec. Hele, hele, sleduj. On je úplně tuhej, vole. On je. To bude dělat, víš co, a on to pamatuje. No. Tak asi ne. Ahoj. Tak asi to nepamatuje, ty jo. Ty jaké mám boty, ty jo. Ty král. Ne, ale neměl, když jsem udělal něco pod hlavu. Ne, ale že... Nevíš. Do ty stabilizovaný polohy. No, do stabilizovaný polohy, říkáš. Ale to, koukej, nebys mohl do ty stabilizovaný polohy. Ty vole, totál. A jako kdyby přišel třeba nějaký výsok. Že by to mohlo jít, ne? Ještě, jak jsme tady dali toho Francouze. To bylo nějak takhle, viď? Jo, to jste byli zvaný polovník. No, to bylo nějak takhle. Jo, takhle bylo. A po to. Jednu pod sebe měl. Já ho zapšu. Jo, tuhle by měl mít. Já ho zapšu. Ne, jednu by měl mít někde. Nějaký, že by mě mít pod sebe. No, já jdu pro cigare. Já ho tady stavezu. Ty vole, ty vole. Ty vole, jste jak dvě hrdličky, ty vole. Oj. Dobře, v pohodě. Doufám. Dobrý, no. Dejša. Krápe. Dobrý. A. Ty vole, no jde to. Pěkný jo. Já ho tady musím držet ve stabilizovaný poloze, ale.